Jaký kámo? To má za studio ten týpek? Co jsem dělá? Vidíte tu holku, jak tam skáče? Mě říct, proč mě sakra teďka vyrušila při natáčení, jako. Čau všichni, já jsem Natálka, já vás vítám u nového videa a dneska se nacházíte na mém druhém kanále, kde budu natáčet primárně jenom Roblox, takže vítejte tady, nezapomeňte hodit odběr a my jdeme rovnou na to. V dnešním videu si totiž zahrajeme vlastně takový YouTube simulátor, kde já se pokusím stát nejúspěšnějším youtuberem na celé platformě samozřejmě. O, jak můžeme vidět, už tady máme Mr. Beasta, který na nás čeká, takže ho pozdravíme. Ahoj, já jsem Mr. Beast, seš novej člen Shiny Pixels skupiny. Ano, asi jsem nějaký nový člen, nevím. Mě teda zatím nikam nechtěli, ale tak. Liar Joy. Aha! Háři! Připoj se teď do skupiny. Na co čekáš? Dobře, tak jo. Tak ještě nejsem člen žádné skupiny. Každopádně, dobře, kde se mám teda připojit do nějaké skupiny? A few moments later. Aha, a tady je nějaký. Tak to tam asi skončila docela rychle, tyjo, jako nový youtuber. No mě úplně nepřijmulo, asi mě scéna úplně nepřijmula, tyjo. Všichni mě vydislajkovali, já jsem asi šla omylem k někomu na kanál, jsem se moc přeživila. A co to znamená, tady si můžu jako vybrat někoho? Nebo jako jak? Natálka Skr. Počkej, nebo já mám tady nějakou svoju kamošku? Jo, počkej, mám se tady platit nějaké Robuxy, autokolek. Ok, hele, kdybyste chtěli, abych dávala nějaké peníze do toho Robloxu, tak mě musíte poradit, jakože jak se to dělá, nebo jakým stylem to mám dělat, protože jak říkám, já tomu třeba vůbec nerozumím. Počkej, a to mě jako jezdí ty peníze teďka? Nebo jak mám ty peníze sebrat? Kamo, ta hra má být pro děti, ne, že já tady budu se s tím ještě to? Ta hra je chytřejší jak já? Yeah, that's pretty true. Hlavně jde zjistím, kolik mám peněz, jsem tam měl 0 peněz. Jo, takhle, už mám ty peníze. Tak jo, takže si koupíme si dropper. Takže už nám jedou víckrát ty peníze. Rozumím, a tady si prostě jednoduše musím zase vzít. Prostě, jasně, tak přesně takhle rychle mě kámo jezdí YouTube money naučit. Úplně stejně, lidi. To ale už to vydělává, jako jsem úplně, už tady jedu. Dobře, každopádně musíme to tady trošku porozhlédnout. A třeba bychom měli nějaké kolaborace s dalšími youtuberama. A spíš nechápu jenom kde, v čem je jakoby to youtuberství, víš jak? Ne. A proč tady všichni mají svůj sochu, já nic takového nemám. Ty jo, ale ten má hezkou profil, kvůli animovanou, no, tak to je nice jako. Jaký? Kámo? Co to má za studio ten týpek? To si taky jako musím vydělat, jo aha, já si musím prostě vydělat na takovýhle studio, už to chápu. You smart. Would you like to robber? Já ho můžu vykrást. Kámo, když tady dáte 200 lajků aspoň, tak vám říkám, že v dalším videu budeme vykrádat ostatní youtubery a já do toho dám nějaké peníze svoje. Protože zase jsme nám pokradli přímo nějaký youtubery, tyjo, to by bylo skvělý. Dobře, možná pro ně by to nebylo skvělý, ale pro nás jo. A to se vyplatí. A proč tady mám jako sochu nějaký jiný holky, not Lea, ale u mě napsanou jmenuje Natálka Skrz Tycoon. Dobře, když už nám tady si vydělalo spoustu peněz, tak si je vezmem. Hele, ale jak se už nám to tady hezky postavilo. Já to chápu, my prostě musíme našetřit peníze, aby jsme zkrátka a jednoduše mohli si tady nakupovat další věci, ale momentálně jsem dneska bohatá, takže už máme svůj první počítač! No jasně, a už teďka můžeme jít točit videa. Mě tady ještě, tady mi dělá content, že jo, ženská vzadu, počkej, proč mě zabít? Mě říct, proč mě sakra teďka vyrušila při natáčení, jako. Dobrý, jako content na video, jo, že zabili jsme youtuberku, klikaj tu, ale chlape, jako, co jsem dělá, vidíte tu holku, jak tam skáče? Dobrý, já už to editu, chlapi, už to editu. Kdyby vás to zajímalo, já jsem se i reálně, v reálném životě začala učit stříhat videa, jo, takže je to neskutečný, chápu, že jsme mysleli, že se toho nedožijeme, ale dočkali jsme se toho a je to skvělý. 30 subů za sekundu už mám, přijde, že, hele, už mám 590 sledujících, jo, takhle. Kdyby to bylo 35 sledujících za sekundu, no, vám říkám, to bych byla tady největší influencerka za chvilku. Tak jo, 60 odběrů za vteřinu nám jde. Už jsme to zkrátka jako vylepšili. Ty jo, ale jako chápeš, já tady musím vydávat třeba 10 videí denně, jestliže u toho sedím tady jako vyloženě furt. Víte, ona prostě jen furt natáčí a stříhá. Už máme 2500, ok, tak to vynafarmíme na 3000 aspoň, hele, už jako jedem, 75 za sekundu. Ještě tam chvilku, dobře, tak dáme 5000, počkám si na 5000, protože tamhle se nám už zase vydělalo na pár věciček, takže hele, už tady můžeme mít Unlock TV, a jo, takže za odběratele se nám tady dokonce i otvírají věci, tak to je super. Je upřímně, tento simulátor mega baví, takže doufám, že vás to taky baví, pokud vás to baví, tak hoďte hlavně like a odběr mi tady hoďte, protože tady na tom kanále budu víc natáčet Roblox. Tak jo, dobrý, možná už to stačí. Už stačí vydávat videa, dobrý, chlape. Počkej, já nemůžu už přestat třeba. Halo, jo, aha, musím skočit, dobrý, už dobrý, já chápu, že to baví, točení na YouTube, je to skvělá věc, ale
Klídek. Buy wall, dobře, skopíme si zdi. Unlock shelf, to si taky dáme, tady to nemáme, ještě 200 odběrů máme, 6000 už taky máme. No jako, hele, už se nám tady začíná hezky jako stavět, co vy na to, buy upgrader? Tohle si koupím, 2,5 buy dropper, to ještě nemám. Ale dobrý, už jedem. Mě spíš zajímalo, jako z čeho se mi tady vydělávají ty peníze reálně. Jakože, co jsem udělala tak úžasnýho, že vlastně mi tady se sami vydělávají peníze. Dobře, ale prostě náš úkol je to, získat co nejvíc odběru, takže v podstatě bychom možná mohli teďka znova točit. A nám se tady aspoň nafarmí nějakým způsobem další penízky. Hele, už máme 700, jako už to jede dobře, vidíte to, jak se tam vydělávají úplně rychle. Tady už máme, nám nějaký věci stojí trošku víc peněz, takže tak, ale hele, už máme 10 000 subů, update computer. Wow, takže za 10 000 subů si můžeme upgradeovat computer, tak jo, tak to budeme udělat rovnou. Protože možná nám i ty subové pojedou rychleji, třeba když budeme mít nový počítač. Jo, ale tak už to už je docela setup, no. To už je docela setup. Nice. Mě by se mohl všemu tu televizi, že ani nekouká. Protože, ale reálně strašně moc lidí má doma televizi, protože na ní vůbec nekoukají, protože už máme všichni stejně kompy, hrajeme Robloxy, že jo, a kašlem na všechno ostatní. Co mě tady, hele, tady chodí nějaký cizí youtuber, ale do baráku, chlape, vypadni! Co to má vejt? To je zase nějaký ten zloděj, kam jde pryč, jako mám vyhodit, že? Hele, já tady mám nějaké friend requesty. Send you a friend request. A k čemu mi jsou ty lidi, jako? Nevím. 65 000 subů na to, abych si mohla vylepšit postel. To moc jako mi dává smysl, ale oka. Už máme tady skřínku, hele, 65 000 budeme mít upřímně za chvilku docela. Hele, já bych to ještě možná ten dropper tady vylepšila, ať prostě jedem co nejrychlejš, ať ty peníze máme. Jako já si myslím, že do dnešního dílu nacpeme hodně a budeme mít už jako dobře vylepšený pokoj. Silver play button za 100 000 odběrů, no tak to musíme už jako rychle nafarmit. A to už jede rychle, že jo? 3 hours later. Wow, počkej, já jsem tady trošku usla. Lidi, já jsem tady trošku usla, už máme 150 skoro tisíc, dobrý, tak jo, v pohodě. Už máme... O, oh, podívejte se na tu krásku, 100 000 odběrů je tam. Hele, reálně, ta moje zase kráska je tamhle, ale vy ji asi nevidíte, čekajte. Ne, vidíte, tady je kousek mé krásky YouTubeové, ano, to je přesně taky, to je taky můj button za 100 000 odběratelů. Ale musíme dát 100 000 odběratelů i tady na tom kanále, takže jde hoďtešní odběr, let's go, tak jo, jdem na to. Mám už 188 000, toto už taky můžu odemknout, vlastně to všechno, co si můžu za odběratele odemknout, tak to je úplně v pohodě, že jo. Ty, až máme 17 000 peněz, no počkej, no tak to tady docela jako vylepšit z tady barák, máme dokonce už dveře, takže... Já jsem se teďka tady zamkla jsem se tady nějakou týpku, která se už nikdy nedostane ven, pomoc! Ať jde, vypadni, haló? Slečno, slečo youtuberko, můžete jít? Běžte, paní, dobrý, už tady někoho nechci. Já jsme nemůžou tady cizí lidi lézt do baráku, jako. Řekla jsem, že tady prostě my lidi lezli do baráku, s tím, co jsem tady točila videa, to je paráda. To je jak nějaká tady vylepšenina, no jasně. Vždycky youtubeři klasicky si kupují ty největší kraviny do baráku, to prostě mě vůbec nepřekvapuje. Tak jo, jdeme točit. Už ten pokoj začíná vypadat docela decentně, jako víš, už bych se jako tady docela usídlila. Update computer za 220 000. Aha, počkej, už mám 300, jo, skoro. Dobrý! Kámo, jaký gaming PC setup, to už vypadá hodně dobře, to už vypadá hodně dobře. Máme tady dalších 6 000 peněz, takže to se vezmu. Tak jo, utratíme z penízky, co máme a jdeme dát aspoň ten milion, ne, jdeme dát ten milion. Si myslím, že v dnešním videu bychom mohli dát aspoň těch milion odběratelů a pak jakože můžeme jít zkusit nějaký další. A pokud byste chtěli, tak můžu vyzkoušet i víc těchto her, pokud byste znali nějaký lepší Roblox, který budu strašně rád, když mi nějaký doporučíte v komentářích, protože já sama je vůbec neznám, já se fakt v Robloxu zase tolik nevyznám. Tohle je vlastně moje úplně druhý video, co točím z Robloxu, takže doufám, že vás to bude bavit a fakt budu rád, když mi doporučíte nějaký minihry, co bych si mohla zahrát. Tak jo, tady počkám, posadím se tady do toho milionu, ale tady řekl, že můžeme vidět žebříček, jakože kdo je tady nejlepší momentálně na serveru a vidíme tady, že jsem čtvrtá nejlepší, jako jsem se sama vypracovala a tady 17,5 milionů. Peněz, no tak to už jsou velký youtubeři, no. Tak už máme milion plus a už si můžeme otevřít náš youtubeovej play button za 1 milion odběratelů. Teď si dokonce teda můžeme koupit. Earn twice as many subscribers, double subscribers. Very good weather. A to jsou asi ty reální roboxy, že? To bych si musela koupit, jakoby... té hře, dobře. Ale tak klidně, kdyby vás dnešní video bavilo, tak jako klidně jsem schopna koupit všechny ty věci, co tam jsou a ať nám ta hra jde mega dobře a třeba i dohrajeme nějakým způsobem. Oh, to je The Sims! To je The Sims taková tata! To je super! Tady to už můžeme nový za... už mám třeba 3,5 milionu, když jsem ji ani nenatáčela.
Víte, jak mi to dělávají saby, jak blázni. To je neskutečný. Dáme 4 mega, dáme 4 mega. Já prej, jo, v dnešním videu dáme milion, to bude stačit. A ty, tak už máme 4 miliony, no. Jako ono to jde docela rychle, že jo. Ten simulátor není tak těžký, takže to je fajn. Takže rozhodně doporučuji, pokud si chcete zahrát, tak je to celkem dobré. Mě to celá baví i. A jako, hele, tenhle setup už je jako hodně dobrý. Ten se hrozně podobá i mýmu, upřímně, co mám doma. Takže to je jako hezký. Tak už máme další parašulky, koupíme si druhé podlaží. Ten barák, kámo, ten barák, do dalšího dílu bude úplně namakaný, jako, to vám povídám. Máme tady i schody, už máme, podívejte se na to, už prostě máme tady druhé podlaží. Už tady máme jako cestičku, takže, jo, tady se nám taky pak budou vydělávat ty peníze, takže, jo, tak, takhle, jo, teď budu celou továru na peníze. Ten můj dům jako neskutečný, by light, počkej, to bych možná mohla. Co by měla celou dobu světla v baráku, jak jsem mohla natáčet videa, když mám světla? Ty ale jako jestli mi to tady začne vydělávat peníze. A to bude 500 000. Buy wall, buy dropper, ok, tak zkoupím tady floor možná. Buy editor? Já si tady můžu koupit ještě vlastního editora, to je skvělý, to přesně bych potřeba. Já bych reálně potřebovala mít v reálu takovýhle barák, kde prostě budu moct žít s editorem v jednom, no když v jednom baráku nevím, jestli bych chtěla žít s vlastním editorem, ale jako bylo by hustý mít takhle. Takhle třeba na druhým, někde třeba jako soused nebo tak. Koupíme si editora vlastního. A to je můj editor! To takhle nějak vypadá editor dnešního videa určitě, jak stříhá toto. Hej, tak to je skvělý, já si můžu koupit vlastního editora. To je docela vymakaný simulátor, to jako je dobré. To máme, jo, tady ještě máme tady diamond button, už máme všechny tři. Takže paráda, v dnešním videu jsme si dokázali získat všechny tři batny. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud byste chtěli další díl, můžete hodit tady like a odběr. Vidíme se u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!